To ještě neviděli, co? To je máslo! To je co, ty vole? Plážo. To je podmáslí. To je ostudek píča. Ty píčo. Představuji vám našeho Tarzan Boys. Náš vynikající a největší model z celé Příbrami. Pozor. Udělej nějakou pózu. Karle, udělej nějakou pozičku, koukejte, to sexy tělo mužné, pod tou košilí nemá nic, něj proužek. A tam nemá co, ty vole, no jo, ty vole, to je figura. Kurva. Ať žijou pedouši. No ty vole, ty jedeš.